Ahoj, tady Korejmach s naší další pohádkovou částí, s dalším krokem na stínčině pondělní pohádkové cestě. A dnešní téma je nazvané Iluze, souvisí s tarotovou kartou měsíce. A textík související se stínčiným příběhem zní: Když se pak sama chtěla napít, spatřila zvíře v odrazu na hladině. Což si myslím, že je velké, velké rozuzlení příběhu. A myslím si, že je to velice důležitá kapitola. A myslím si, že v tuto chvíli zaprvé probíhá v příběhu určité zrcadlení, které je také důležitou technikou a tématem stínových hledačů. A za druhé, stínka trošku prozřela některé iluze. A samozřejmě se tedy iluzemi hlouběji zabývám v mém seriálu Cesta stínů společně se zrcadlením. A na Cestu stínů se můžete jednoduše vydat tak, že mi napíšete na e-mail, který najdete tady dole pod videem. A pokud byste k ní chtěli nějaké další informace, třeba týkající se i její ceny, tak ty najdete na mém blogu, na který je odkaz také zde pod videem. A iluze tentokrát nebudu spojovat přímo s mým seriálem, i když jsem si prošla některými rozuzleními iluzí a některými zrcadleními a určitě ještě v nějakých iluzích sama žiju. Myslím si, že každý tomu tak máme. A někdy je i, řekněme, určitá naivita nebo iluze příjemnější, abych to tak řekla. Ale chtěla bych se dnes zabývat především určitým zrcadlením, a to tedy tím, že bych se vás chtěla zeptat, jaké zvíře vidí stínka na hladině. Jaké zvíře je vaše zvíře? Jaké zvíře hraje zvíře ve vašem příběhu? Jaká bytost to je? A je to vlastně bytost? Je to zvíře nebo je to zosobnění třeba nějaké vlastnosti nebo je to nějaký duch? Hodně mě to zajímá a ráda bych, abyste mi teda komentovali toto video, abyste mi napsali, pokud sledujete právě stínčinu cestu, jaké zvíře běhalo se stínkou lesem celou dobu ve vaší fantazii, jaké zvíře jste zvolili, nebo jste nezvolili žádné zvíře a až na hladině se z něčeho nic nějaké ukázalo. Já vám prozradím, že za mě, ač v podstatě s těmito zvířaty téměř nepracuji, tak za mě to byla liška. Já jsem na hladině ve stínčině odrazu viděla ve své fantazii lišku. Zpočátku zvíře pro mě nebylo, nemělo jasné okraje, nemělo jasný tvar. Byl to takový duch lesa, který se trošku proměňoval. Ale jak přicházelo blíže, tak se trochu zmenšovalo. A poté tedy na hladině vody se objevila liška. Takže se vás chci zeptat, jelikož jsem ráda za veškerou naši komunikaci kolem cesty stínů a stínčiny cesty, jaká zvířata jste vy viděli na hladině. Myslím si, že to může být velice zajímavé nejen pro mě, ale i pro vás samotné, proto abyste se mohli podívat třeba na spojitost daného zvířete s vámi samými, s vaší stínovou prací. A nemusí se jednat třeba o zvíře, které by přinášelo vaše stíny. Může se jednat o nějakou vaši součást, kterou jste třeba ještě úplně neprobádali. Takže toto je takový můj vysloveně vklad pro vás v těchto videích, které jsou tady ta část stínové cesty, která je zdarma. A v podstatě celý příběh doposavať byl takovým trochu malým cvičením. Takže doufám, že pokud třeba si nepamatujete celou
pohádku, tak si můžete příběhem projít a jednoduše počkat, které zvíře na vás vyskočí. Můžete si jim projít třeba i někdy později. Třeba se příště vaše zvíře změní. Každopádně jsem byla moc ráda, když mě napadla tato myšlenka nespecifikovat zvíře do jasné podoby. Jelikož ze začátku to byla pro mě taková trošku Karkulka nebo možná princezna Mononoke a rozhodla jsem se nechat zvíře jakožto zvíře, abyste si mohli dosadit svoje vlastní a chtěla jsem nechat právě vaši fantazii a vaše vnitřní já v tomto pracovat, takže doufám, že z toho budete mít radost a že se se mnou podělíte o svoje zážitky a pohledy právě na zrcadlící hladinu. Budu se těšit příště.